Děkuju. Tak teď už snad nebudou žádný problémy. Mějte se hezky. Super. Můžeme ukázat odznak gumě. Tady je odznak. Zelený mozku. A teď mi ustup z cesty, vojáčku. Můžete projít, ale velitel teď stejně nemá čas. Je v místnosti výslechu. Aha. A co tam dělá? Vyslýchá. No to je mi jasný, ale koho? Zeptejte se a uvidíte. Komunikační vysílačka je hned u dveří. Co se dá dělat? Na některé věci prostě nemám správný zadek. Tenhle pomalek končkej, ty jo. Co se děje? Dobrý den. Tedy doufám, že den. Tady se to jaksi nedá poznat, že jo? Co to má znamenat? Kdo v čertu jste? Policista, Pankrác, hledám velitele základy. Řekli mi, že by měl být v místnosti výslechu, tak jsem myslel. Jo, už vím. Nový agent. Teď na vás nemám čas. Počkejte si venku. No jo, ale myslel jsem, že... Heleďte, Pankrác, já teď na vás nemám čas, tak mě prozatím neotravujte. Všechno vám vysvětlím později. Mějte se. To jsou mi způsoby, na co mě vlastně táhli až sem. Velitel, nevelitel, já mu ukážu, co dokáže malej český polda. To budete prvé koukat. Dostanu ho ven, i kdybych měl vyhodit do povětří celou základnu. Ne? Špatný krystal. Já si nevšimuji, to já se jen tak procházím. Po zkušenostech s výstupem z teleportu jsem čekal něco zcela jiného. No, no. Co se stává? Možná vím, co bude. Čekat. Něco slyším, ale zní to nesrozumitelně. Asi bych si měl vyčistit uši. Něco slyším, ale stejně není pořádně rozumět. Jsou trable jako hned první den v práci. Tohle já nejsem. Umění je pro mě španělská vesnice. Zkusím to malinko vylepšit. No, to tomu dal. Radši to uklidním, než bude malé. Naštítku je na... Špatná čelist. Na štítku je... Jo, je ona čelist, kterou potřebujeme. Na pomstu. To bude nějaký omyl. Nezdá se mi, že by některý ze zubů vypadal jako pilulka. Nic, můžeme odposlechnout rozhovor.
nevadí, Charlesu. Jestli se nechceš přiznat hned, já mám času dost. Můžeme tu sedět třeba do Vánoc. Laskavě připomínám, abyste mi netykali, vážený pane. Jsem Sir Charles Darwin a nestrpím, abyste se mnou zacházeli jako s posledním žebrákem. Pro pána. On tam snad vyslýchá samotného Darwina. Nedělej chytrého, Darwine. Stejně vím, že tvoje teorie o evoluci není z tvý hlavy. Jak jsi získal tyhle informace? Chci jména, datum a čas. No, vaše chování je krajně nevhodné. Doufám, že si to uvědomujete. Podívej, Charles. Můžeme to mít oba rychle za sebou. Já půjdu vyřídit toho zmetka, který ti prodal informace, a vrátíme tě domů. To snad chceš, ne? Tak povídej. Kdo? Kde? A kdy? Honem! Vaše obvinění jsou směšné. Navíc mám žízeň. Můžete poslat své sluhy pro sklenici vody? Ne, ale nechám vám přinést kafe, pokud budete rozum. Řekněte mi alespoň něco. Třeba, kdy jste přišel na tak ohromnou myšlenku, která vedla k teorii evoluce? Dokažte mi, že jste ji nezískal od obchodníka z budoucnosti. Jste blázen, pane. To je hezký blázinec. Teda, zlatá moje strážnice v Lupanech. To jo, no. Chceme se mi promluvit ještě. Můžu se na něco zeptat? Jistě. O co jde? Nebudu dlouho zdržovat. Jenom by mě zajímalo, když tady celý den pracuješ, neviděl jsi náhodou někoho, jak bere ze stojanu agenta Kamila Malinovského zub z čelisti? Bere, co? Ne, neviděl. Proč by to někdo dělal? Ale pokud vím, v poslední době se v galerii zubů objevil jen uklízecí robot. Vlastně mám takový pocit, že nebyl úplně v pořádku, ale co je mně potom? Mám své práce víc než dost. To všichni vidí. Jenom jednu otázku a nezaspodu. Myslíš, že bych mohl třeba vyměnit štítky se jmény agentů? To je ale pitomost. I když v robotice se někdy stává, že selžou obvody a kdo ví, co takový šílený robot provede, že? Teď mě už nechte, mám práci. Tak dík. Já si toho šíleného robota najdu na skle. Vlastně mám moc práce, protože tady sedět za zábradlí, popíjet kafe a občas udělat nějakou divnou věc. Je tu, hej. To bude nejspíš ten robot. Zdravím, jak jde čtení? Kdybyste mě nerušil, bylo by to mnohem lepší. Vypadá to, že máme problém. Stalo se něco s Dotregma? Ne, je to mnohem horší. Nevěřím. Není nic horšího než porouchaná Dotregma. Ba jo. Porouchal se uklízecí robot. Za chvíli tady bude pěkný binec. Co? Už zase? Nedá se nic dělat. Budeme se s tím muset smířit. Já teď nemám čas, abych se na něj podíval. Nemůžete mi alespoň poradit? No, většinou je problém s paměťovou kartou. Někdy se stane, že není kompatibilní. Nevím, jestli mi to k něčemu bude, ale dík. Super, to nám stačí. My jdeme hledat kartu v robotovi. Kde by asi mohla být ta paměťová karta? Tohle vypadá slibně. Trochu podivná kamětá karta, ale to nevadí. Tak.
použít počítač. To jsem zvědavý, co ten robot vyváděl. No jasně, robot se zbláznil a vyměnil štítky na stojanech. Zuby Kamila Malinovského jsou u štítku agenta Maldra. A trefa do černého. Tak, pokud se robot zbláznil a jenom přeházel cedulky, tak to ještě jde? Jestli to nejsou zuby Kamila Malinovského, tak se na všechno vybodnu. A to je byl konec hry. To byl nejkratší díl Poldy asi. Na nic se nevybodnu. Pilulka byla na svém místě. Poslyšte, můžu se na něco zeptat? Ale samozřejmě, agente Pankráci, co byste potřeboval? Aha. To vy doufá... Jo, ale na chyni netrpí, to už jsem slyšel. To jsem zase já. Můžete na chvíli? Ale samozřejmě, agente Pankráci, co byste potřeboval? To je ochota. Pamatujete na tu pilulku v zubech agenta Kamila Malinovského? Tady je. Ale Pankráci, pokud vím, říkal jste, že s tím problémy nemáte, a já se tak těšila. Nebojte, slečno, to není pro mě, ale pro... No, pro kamaráda. To je hezké, že pomáháte kamarádovi, ale musíte ho upozornit, aby jí nepožil s kofeinem. Jinak bude mít pilulka 1168,5 násobně větší účinek než normálně. A až tolik? No to se podívejme, dík za informaci. Není zač, Pankráci. Když budu potřebovat píchnout, tak víte co? Jasně, slečno, žádný problém, stačí zavolat. Šíleně pekelný stroj. Mít tohle v ložnici ženskou bych vůbec nepotřeboval. Myslím, že jedno... No jo, zrna kávy se asi někde sypou a ten šílený stroj z nich dělá nejlepší kávu všech časů. To jsou mi věci. Tak si to spočítejme. Pilulka ve spojení s kávou bude mít mnohem větší účinek, takže i když se uvnitř kávovaru rozpustí, všechna káva se rázem změní v šílený nápoj. Miluju recesi, haha. Napadá mě jenom jeden způsob, jak zajistit, aby se pilulka dostala do stroje. Ach jo, to zas bude probděnejch nocí. A robotnic? Ta káva musí jednou dojít. Takže můžeme začít pít. Zdravím. Kdybyste mě nerušil.
A ještě. Takže fakt budeme pít kávu trochu díl. Takže až dojde kafe, tak to tam dá.